Co to vidím? My tady máme zbraň doma, ale není žádná. Je to kuličovka. Tady ještě k tomu máme nábojnici. To mám taky hned ukázat. Tady je nábojnice. Na světlo. Nábojnice, haha. Tady, že to je kuličovka, tam si dávají kuličky. A odtud se nabíte. A takhle šíli. Já v tom nemám kuličku. Nic. A takovýhle dělá zvuk, jo? Poslouchejte. A když se nabije, tak dělá ten zvuk. A když se vystřelí, tak si stane tuto hustinné lidičky. Zbraň, no. Hele, fakt tam není lárna. Je to na kuličky. Takže, jakoby, haha. Kumte. Topení, časůvka. Ale trafíme topení. A teď se to. Teď se to pořádně nabije. Tak čau. Já jsem to nenabil, ale to je na čau.